Přátelé, kamarádi, kolegové, jsme tu zpátky u našich nepravidelných videí. Vždycky se snažíme reagovat na nějaký konkrétní téma a dneska jsme si vybrali pro vás vlastně styly a metody obtiskávání, jelikož Tomáš Kudvajs, který je se svojí krásnou ženou Barborou majitelem Celtic Supply, tak jejich klienti se hodně ptají, jakým způsobem se obtiskává, co si mají vlastně koupit. A v mém případě u mých seminaristů, u studentů, tak ten dotaz je podobný, tudíž my jsme se rozhodli, že pro vás uděláme krátký video, stejně jako bylo předchozí video o strojcích, tak tentokrát to budeme mít na téma obtisky. Ahoj, je Lukáš už představil, jmenuji se Tomáš a přesně jak Lukáš tady zmiňoval, spousta zákazníků se ptá na to, jak obtisk vyrobit, jakou použít technologie, a proto jsme tady, aby jsme vám ukázali ty technologie, které v současné době jsou na trhu, které jsou dostupné, jejich výhody a nevýhody, a tak se budeme teďka podívat ke stolu, co jsme si připravili za ty výrobky, abyste se mohli podívat, ukázat vám, co se jak používá. V historii se tetování obtiskávalo způsobem, že existovaly tzv. Flashe, který měl každý tatér. Byly to designy většinou tvořený rukou, akvarelem na formát A3 a existovaly ještě vlastně ve stejném formátu a ve stejné velikosti tzv. Acetátové folie, které se vlastně přenášely nanesením vazelíny a pigmentu přímo na kůži toho klienta. Tenhle ten postup tady byl v podstatě od minulého století. Ty obtisky v podstatě vůbec nedržely a jedná se opravdu o tradiční tetování, které se provozovalo v Americe, v Kanadě. Já už jsem zažil způsob obtiskávání, kdy na speciální termopapír, který je vlastně nanesený, nebo na kterým je nanesený pigment, tak my pomocí tužky protláčíme motiv, který my si jsme schopni buď to vytisknout, nakreslit, překopírovat, a pak tady máme spoustu motivů nebo spoustu produktů, které nám vlastně pomáhají s tím obtiskem. Stará metoda, která už je naštěstí dávno pryč, spíš z hygienických důvodů, tak se dělala pomocí mejdlové vody, takže green soapu, případně nějakého roztopu, který my používáme na čištění kůže po tetování, a antiperspirantu tuhýho, který na nanesenou kůži nebo na kůži, která je očištěná, oholená, odmaštěná, tak se vlastně nanese antiperspirant, který se lehoučce vlastně naředí tou vodou s tím mýdlem. Udělá se taková hmota, která je ideální právě na obtisky. Pokud jste použili Old Spice, tak vím, že s ním jsme měli výsledky, že i po ukončení tetování ty obtisky tam ještě zůstávaly. Naštěstí teď už máme speciální přípravky, které jsou dostupné právě na stránkách Celtic Supply, a ne, že bych byl nespokojený s tou původní starou metodou, ale spíš se jednalo o nehygienický způsob, protože v případě nějakého mikroporanění a nějakého třeba krvácení při holení jsme mohli infikovat vlastně dalšího zákazníka, proto se vlastně tady ten způsob přestal používat. Tak jo, bezva Lukáši, díky moc, a teď se budeme podívat na ty technické věci, které jsou v současné době na trhu a pomocí kterých můžeme vytvářet obtisky. Můžeme začít rozdělením papíru, který se nejběžněji používají na obtiskávání. Prvním z nich je takzvaný Spirit. Ten je vhodný do v podstatě jakýchkoliv typů tiskáren, Tomáš vám k tomu potom technicky řekne víc. Pro obtiskávání, kdy vy si vytisknete z tiskárny motiv a chcete ho překreslit ručně, tak doporučuji Kores, který za mě má trošičku větší vrstvu toho pigmentu, který vlastně je nanesený na tu hlavní stránku toho papíru, a pro obtiskávání třeba realistických motivů ho používám radši, protože ten obtisk je kvalitnější, je sytější a díl mi vydrží. Další možnosti obtiskávání jsou samozřejmě pro freehand, případně třeba jenom vlastně na skicnutí si anatomie, případně nějakého střihu,
a umístění motivu na správné místo, pokud potřebuji vystředit na hrudníku, na krku, na obličeji, je to úplně jedno. Máme tady několik typů fixů. Ty fixy mají nevýhodu, nebo nejen fixy, ale i vlastně ty tužky mají nevýhodu tu, že jakmile my třeba budeme potřebovat v průběhu tetování si udělat nějakou retuš, případně tam udělat nějaký detail, o který jsme přišli v průběhu toho tetování, kdy já otírám, tak ta tužka s tím fixem by se měla správně vyhodit. Zase jedná se o hygienu, kdy počítáme s tím, že ten člověk může mít nějakou třeba krevně přenosnou chorobu a vzhledem k tomu, že chceme ochránit ty klienty po něm, tak nebudeme používat stejný materiály. Tak jo, já bych chtěl zmínit ty produkty, které se v současné době na trhu nabízejí a rozdíly mezi těma jednotlivými technologiemi. Buď je, co se používá vlastně termokopírka, což je zařízení, jako je tahleta, která vlastně kopíruje ten motiv. Ten motiv tak musíte si připravit předem na laserové tiskárně, vytisknout si ho, naměřit si správnou velikost, doladit to s klientem a poté to vlastně na té kopírce nakopírujete. Kopírka není připojená k počítači, není připojená k mobilnímu telefonu, je to hloupý zařízení v uvozovkách, který pouze kopíruje a kopíruje na termopapír. Ať je to ten Spirit, který tady Lukáš zmiňoval, nebo jakýkoliv jiný termopapír, je dobrý si je vyzkoušet, co komu vyhovuje. Nevýhoda téhle technologie je ta, že musíte mít vlastně vedle toho laserovou tiskárnu, kde si připravujete ten motiv, a to znamená, máte 2 tiskárny, zabírají místo a při větším motivu, pokud je černý, je tam víc černé barvy, tak ta technologie nezvládá tu barvu přenést a připejká ten papír. To znamená, optimální motivy jsou v tomhle duchu. Tohle je na hranici, vlastně na nějakém limitu té technologie, která ta technologie zvládá. Tak jo, Lukáš tady zmínil Old Spice jako metodu přenosu vlastně toho otisku na kůži, s tím, že Old Spice se nepoužívá, používají se přenosové tekutiny, takzvané stencily. Na trhu je nepřeberné množství těch tekutin, je dobrý si je vyzkoušet podle toho, co kdo doporučuje, jaký tatér, něco vám může vyhovovat, něco nemusí. Nejpoužívanějším nebo nejprodávanějším, nejklasičtějším je Stencil Staff amerického výrobce, který se prodává vlastně od malinkých pytlíčků na vyzkoušení přes větší a ještě větší balení, přes třeba medový stencil, který vlastně jednak voní po medu a skvěle lepí. V nabídce je Spirit, který je od výrobce papíru, Spirit Thermal, Electrum, český výrobce Artfuel, který je taky výborný. To znamená, těch výrobků je nepřeberné množství. To, co výrobci vlastně doporučují při používání toho stencilu, je tu kůži oholit, očistit, použít jednu vrstvu, nechat trošičku zaschnout, tu pak očistit, protože vlastně ta první vrstva vám zatáhne tu kůži, aby ta kůže nesežrala ten stencil, pokud děláte ten otisk, a pak udělat vlastně druhou vrstvu toho stencilu, trošku nechat zavadnout, otisknout motiv, nechat oschnout a pak tetovat. Dají se použít různé fixátory na motiv, to znamená, to vám ten motiv tam vydrží díl. Pokud se vám motiv nepovedlo umístit správně, nebo si klient přeje nějakou změnu, existují produkty jako je Eraser, který zase lépe maže ty otisky. To znamená, je toho mraky na trhu, stačí se dívat, ptát se, protože je pochopitelné, že potom člověk se v tom může ztratit. Pokud si otisknete motiv, dají se používat potom fixy, kterýma dokreslujete vlastně ten motiv, doděláváte tam věci, protože ne všechno třeba ten papír otisknul na kůži. Dostáváme se k praktické části pro aplikaci obtisku. V první fázi chci říct, že pokud budeme mít očištěnou kůži, to znamená oholenou, ideální holení je za mokrá, abychom vlastně tu kůži poškodili co nejméně, tak druhá fáze je odmaštění. Softasept, Kutasept se používá z důvodu, abychom tu kůži odmastili a vlastně z té pokožky
dostali ochrannou bariéru, kterou má každá kůže, speciálně třeba v letních měsících, kdy se ty klienti víc potí, tak tam může být prach pod mrtvý kožní buňky, který vlastně, pokud bychom tady tu část dostatečně neodstranili, tak zůstávají mezi obtiskem a tou kůží. V některých případech mi studenti přicházejí a ptají se, jakým způsobem mají vytvořit obtisk tak, aby vydržel po celou dobu tetování. Odpovědí je kvalitní odmaštění a očištění té plochy. Pokud tu část zanedbáme, tak se dostaneme k fázi, kdy já začnu otírat v průběhu vlastně tetování ten přebytečný inkoust s vazelínou, který já tam nanáším, a současně s tím vlastně i ubrouskem sundávám ten obtisk, protože mezi obtiskem a tou kůží, jak už jsme říkali, je právě ta nečistota, která nám nedovoluje, aby ten obtisk přilnul 100% vlastně na tu kůži a zůstal. Používáme Softase, v mém případě nastříkáváme předem očištěnou pokožku a vůbec se nemusíte bát. Ten klient občas tvrdí, že se myl, což já mu samozřejmě nerozporuju, ale může se stát, že vlastně tady ty drobné mastní flíčky znamenají to, že tam máme masnotu, což říkám, i pro člověka, který se pravidelně mé, pravidelně se koupe, tak takováhle věc je v podstatě chtěná, protože ta kůže je zdravá a má nějaký ochranný film. Vy vlastně díky tomu prvnímu otření zjistíte, jak moc ta pokožka je zašpiněná. Vůbec se nebojte vlastně dřít. Vždycky si zkontroluju, tohle už vypadá mnohem lépe. Dáme ještě třetí vrstvu. Tak, teďka cítíte, že ten ubrousek vlastně po té kůži už trošičku jakoby vrže, skáče. Tady máme krásně jemnou kůži, tady nám vlastně se zasekává ta rukavice vlastně o tu očištěnou část. Děláme první vrstvu, která se rozetírá v podstatě až skoro do sucha. Po celé té části, kde chceme obtiskávat samozřejmě motiv. Ideální je vlastně očistit si tu kůži od zhora až dolů, aby nám tam nezůstávaly nějaké části, kde jsou třeba chloupky. Za prvý je to nehygienický, protože když potom tetujeme, tak se ty chloupky dostávají do toho tetování. Za druhý ta výsledná fotografie, která vlastně prezentuje ten váš tak není tak hezká, když prostě tady budu mít neohlolený kousíček. Ta druhá vrstva se roztírá do takové fáze, kdy vlastně skoro může jakoby lepit, je všude rovnoměrně rozetřená, vezmeme si motiv, umístíme co nejblíž nad pokožku, tak abychom vlastně to umístili správně a plnou plochou ruky pomalučku přitiskáváme. Vidíte, že dospělá ruka prostě je schopná obtisknout vlastně najednou celý ten portrét, není potřeba žádný oťukávání. Jakmile já budu oťukávat, tak se dostávám k tomu, že vlastně se mi z toho stencilu stává takzvaný razítko, takže pokud já budu mít někde nějaký jemný linie, třeba na těch brejlích a udělám vlastně několikrát takový jako poťukání na to dané místo, tak mi těch obtisků vlastně tady budu mít tolikrát, kolikrát já jsem vlastně jakoby ťuknul. Takže v plné ploše přitiskneme motiv, sloupneme, můžeme použít ještě jeden ubrousek jenom na usušení vlastně té poslední vrstvy. V tuhle chvíli já mám hotovo, kůže je odmaštěná, očištěná od prachu, od mrtvých kožních buněk, od chloupků z oblečení a vlastně já nemusím čekat v žádných 10-15 minut, tak jak občas někdo tvrdí, a můžu vlastně rovnou vzít rukavice, vyměním si samozřejmě rukavice, toho člověka si umístím tak, jak ho potom v té pozici chci tetovat a můžu začít. Ten obtisk tam zůstává, drží tak, že jste opravdu schopní i jemný detail, různý oči, detail víček a tak dále, nemusíte se bát, že o něj přijdete.
Vítám vás u závěru našeho videa ohledně technik a metod, jakým způsobem obtisknout motiv na kůži. Teď si řekneme, na jakým způsobem, nebo jakým způsobem se dá tisknout vlastně na silikonové kůže. Těch silikonových kůží je několik typů. Já nejradši používám Real Skin právě od Celticu, od Tomáše, kdy prodává se v A4 a V3 formátu. Ta A3 vychází na 800 korun, je to v podstatě jeden z nejlepších tréninkových kůží, která se vlastně na trhu dá sehnat. Samozřejmě můžete zainvestovat a koupit si za několik tisíc třeba část zápěstí s hřbetem ruky a s prstama, ale pro běžné trénování je to zbytečný výdaj. V tomto případě vám ukážeme trik, jakým způsobem se vlastně dá přenášet motiv na silikonovou kůži. Jedná se o to, že ten silikon je v podstatě chemická nějaká směs, kdy bohužel klasický stencil na to nefunguje. V běžném případě bychom použili oholili, odmastili několikrát, nanesli jednu vrstvu, druhou vrstvu stencil stuffu, případně nějakého jiného krému nebo jiného produktu, který je vyloženě dělaný na obtiskávání motivů, a teprve potom bychom přenášeli motiv. V tomhle případě máme očištěnou kůži, má dvě strany, jedna je matná, jedna je lesklá. Já se snažím tetovat na tu matnou stranu. Použijte úplně obyčejný dětský pudr, který vlastně nanesete v ploše, rozetřete ho vlastně po celé té části, kde chcete mít obtisk. Stačí poměrně jemná vrstva, ten stencil vůbec nebudete používat. A upozorňuji, že dalším trikem je vlastně tu silikonovou kůži třeba umýt i nějakým mýdlem, případně saponátem. Druhou fází je, natíráte v plné ploše už dřív zmiňovaný Old Spice, jakýkoliv, podle toho, co vám voní. Zase rukou zkusíme vytvořit nějakou jednotnou vrstvu a následně přikládáme motiv. Obtiskávání na silikon je o něco složitější. Může se stát, že třeba na tvrdé podložce vám ten silikon nebo ten obtisk může po tom silikonu mírně uklouznout. Za druhý, ten silikon většinou leží na nějaký tvrdé podložce a vzhledem k tomu, že ta ruka není placatá, ale máme tam nějaký vytvarování vlastně pod kloubama, tak je potřeba opravdu důsledně každou tu část uhladit, aby byla přesně obtištěná. V tomhle případě se nám to povedlo, ten obtisk už používám po několikátý, ale i tak se podařilo. Poslední fází je, nechává se to pár minut uschnout, můžete jedním ubrouskem usušit a pak se vlastně já zapejkám ještě fénem, takže vezmete fén a z velké blízkosti na co nejteplejší teplotu vlastně třeba minutu zafoukáváte, pak jste schopni tetovat a vidíte, že ten silikon je v podstatě už skoro hotový a stále tady ještě u toho límce, u té košile, u ucha můžete prostě vidět ten stencil, takže pokud chcete trénovat, tato technika vám pomůže, abyste byli schopni přenést i poměrně složitý motiv a natrénovat si techniku, kterou byste zrovna potřebovali. My pevně s Tomášem věříme, že tady to video vám pomůže a zase vás posune trošičku kupředu, co se týká vědomostí. Chci jenom zmínit, já mám praxi skoro 20 letou, to znamená 2 dekády, kreslím motivy, obtiskávám motivy, mám už obtiskáno tisíce motivů. Určitě není dobrý podceňovat ten trénink. Doporučuji, pokud se jedná o obtiskávání jakýkoliv motivu, minimálně v prvních 2, 3, 4 letech tetování, vřele doporučuji, dělejte si obtisky na ty koresy, které vlastně sice jsou složitější, ale jakoukoliv z těch technologií, kterou my jsme vám vlastně, nebo Tomáš vám dneska představil, tak já ze začátku nerad používám, protože vy potřebujete vytrénovat ruku a je to stejně jako když si Formule 1 projíždí vlastně trať, vy aspoň trošičku jste schopni předpokládat,
jaký ta část toho motivu, jaký ten detail vám připraví třeba nepříjemnou situaci, kdyby potřebujete někde protnout linku, udělat ji širší. To znamená, veškerá ta technika, která je teďka dostupná, je samozřejmě ulehčení práce, ale to neznamená, že vás naučí tetovat. Pro tetování obličejů, realistických věcí, já doteďka používám vlastně ruční překreslování, to znamená vytisknu si motiv na tiskárně a přes korez a přes nějakou měkkou podložku si udělám obtisk, který potom posléze přenáším. Pokud se jedná o geometrické tvary, pravidelné věci, tak samozřejmě tam nemá smysl, abych trávil 2 hodiny tím, že budu rýsovat něco, co můžu mít za 30 vteřin vytištění z tiskárny. Z termokopíry já používám Brother vlastně přenosnej, který mě tehdy vlastně stál nějakých 14 000 a i když teďka poletím do Singapuru, tak se ho můžu schovat vlastně do tašky. Je to poměrně malá věc, ale upozorňuji, ne každý motiv je na to vhodný. Za druhý, co já mám zkušenost, a je to můj soukromý názor, za prvý, příprava toho motivu na reálný papír, to znamená tužka, papír a já vlastně budu překreslovat veškeré ty tvary, které já budu následně tetovat, tak je naprosto fantastická příprava, protože vy máte kontakt s podložkou, která má nějaký otěr, není to stejný jako displej, není to stejný jako iPad, není to stejný jako nic jiného a za druhý, ten tisk samotný mě osobně nedrží tak dobře na té kůži jako reálný obtisk, prostě, který já si vytvořím rukou. Předám slovo Tomášovi, chcem se s váma už rozloučit. Doufám, že tady ty videa jsou pro vás přínosný. Snažíme se zkombinovat moje znalosti z tetování s Tomášovými znalostmi vlastně z obchodu, protože on je v tomhletom kovaný a taky má skoro kolik 20 let zkušeností. No, obchod máme vlastně 14 let. 14 let. A předávám mu slovo, aby se s vámi rozloučil. Díky moc, první tetování jsem měl v roce 96, to už je hodně dávno. A děkujeme všem za pozornost. Doufáme, že vám tohle něco dá, že vám to něco přinese a pokud budete chtít, budete mít tip na jakýkoliv další téma, který bychom mohli s Lukášem tady probrat a více o něm popovídat a říct si nějaký detaily, ať technický nebo teoretický, jak to dělá Lukáš, jak se to dělalo nebo jak se to má dělat nebo mělo by dělat, tak se nám ozvěte, napište do komentářů, ozvěte se Lukášovi mě a my určitě se na to zaměříme a další část našeho nezáležného pokračování natočíme v tom, co budete chtít. Díky moc. Díky moc, mějte se krásně a ať se daří.